Tak tohle už bych mohl taky dohrát. A hopla. Pojď. Vedle. Dáme toho frajera hned, sundáme. A pojď. Ha, to jsi se dobře prolít. Kde pak jsi? Ups. Asi spadnu dolů? Malinko. Tak, doufám, že tady teď nespadnu já. Momentík, co pak to tady máme? Tady máme nějakou cestu dolů, která se nám úplně nechce, nebo tamhle můžu ještě vyskočit. A nebo můžu vyskočit tady. Je tady zase 1500-900 milionů cest. Kudy můžu? Kam lezeš? Tak ale co to je? Aha, tady za roh. Pěkně tady padají ty prkínka. Aha. Ale my chceme ještě tady dolů. Tak. Tady se nám líbí ten barílek. No ale co? Na dvakrát. Tak jo. Když na dvakrát, tak na dvakrát. Hopla. Jdem. A tam máme taky krabici. Odemkni to. Tak, pěkně. Tam se něco dostali. No, a co dál? Ty vole, tady je to nějaký... Aha. Hop. Tak, pěkně. Vyskoč. Tyve, ty, holka, ty děláš bordel, to je neskutečný. Ty vole, já bych potřeboval nějakou jinou zbraň, ale... Ty vole, jak se to tady zase přehazuje. Oh. Ty hajzle. Nahni do prdela. Nic, nabijem to. Ty vole, flašku. Tak pojď. Pojď. Tak, jeden pán na holení. A druhý pěkně do hlavičky. Tak se mi to líbí. Je tady někdo ještě? Ještě někdo, kdo chce kůlku do hlavy? Tak tebe oberu. Ty jo, další. No vidíš, jak vám to jde. Ty vím, že tamhle to netrefím. To budu muset zastřelit. Pojď. Tak, lehni si. Že by? Máme klid? Dobrý to je. Prohledat. Tady taky něco. Aha, jo, to je na ty náboje. To mi je k ničemu. Tady taky něco je. Prkínka. Tady to můžeme přeskočit. A já půjdu tady tudy. Tady taky něco máme. Jo, to už mám taky plno. Takže to taky nic. A já si to asi přeskočím tady. To bude asi úplně nejlepší. Tak. Tebe taky oberu. Jo, krabička. Jo, jsem taky plný, jo. Tebe taky. Oberem, okradem a tady nahoru, teda v tom případě. Už tady už nic nemůžem. Tady nahoru. Já jsem zabil tohodle. Tyhle, tady jsem sebral nějakou tu plechovku. To mi je úplně k ničemu, ale... Co tady je ještě dole? Tady by něco mohlo být. Nebo není? Ne, tady už jsem byl teda v tom případě. A tady se dá nahoru ještě.
Tady se dá nahoru. Tady je něco pod zámkem. Vzduch a prázdno. Tak, co je tady? Jo, tady tudy bych přišel. Takže jsem na správné cestě. Tady to vezmu nahoru. Fíha, to je vejška. A to jako to zase pojedu dolů, nebo co? Ne. Takovou práci mi to sem dalo vylíst. No tak to mě poserte. Ty vole, kam tady jako? Co je tohle? Co je tohle? Tak. Aha. Tak to jsem úplně nechtěl. Ale v pohodě. A kde bych asi byl? Tady. Jacob. A vůbec nevím kam dál? Já si hlavně přepnu zbraně, abych nebyl pak překvapený. Tak, tadyhle jsem teda nahoře. A tady už jako vůbec nic není? No to vypadá, že už tady, že tady jsem skončil. Tady je něco? Houbičky ty mám taky. Tady můžu. A tam jsou nějaký hovada. Mají tam někde nějaký sud nebo něco? Kdybych třeba trefil. Ne, absolutně vůbec. Tak je budu se postřílet, no. Tak. Hotovo. Řízeno. To bylo docela snadný. To bylo docela snadný. Tak to vezmem tudy. Tady. Tyva, už mám všeho dost. Tyva, ale já potřebuju zapálit to. Hop. To pěkně schoří. Tak. Teď můžu projít já. A, idioti. Moment, tady po mně někdo střílí. Jo, tam má ještě jeden. A vylez, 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 vylez. Pojď. Jo, a ještě jeden tady byl někde. Tady. Tak. Tohle mě tak baví s těma plechovkama. Tak toho jsem obral. Tohle z toho taky oberu. Tohle taky. Tady nahoru teda. Moment. Ještě tady něco máme. Ať to vemem všechno. Jo, jsem plnej. Tak. Nabít. Tak kde seš? Tamhle? Jo, takže jak jsi zvol to. Opla. Plechovčičku dostal pěkně. Kde jste? Tak, jeden. A druhý. Pojď. Tak, pěkně. Vidíte to, pánové, jak to jde.
Ani to nebolelo. Fuj. Nějaký sračky. A tady máme taky. O, už máme plno všeho. Málo střílem. Já budu muset pak v tom kempu využít všech těch dílů. Tyve, co to je, ale... Ou! Tyve, a ty táhni taky. To málem mě zabil. To mě zabil skoro. Tak. A máš to. Oou. Tak tohle není úplně dobrý. Dva jo. No to ne, ne. Tyve, oni jsou tři dohromady. Jsou dohromady tři. Tak, jednoho jsem dostal. Super. Jednoho jsem dostal. Au, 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 au. Tak, druhýho jsem dostal. A teď ještě toho třetího. Au, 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 au. Tak, pěkně. Rychle, lékárnu. Máš to spočítaný, blbečku. Tyhle, nechtěl bych to hrát na vyšší obtížnost. Asi úplně fuj, nedejchej to. Tak, kam dál? Tady nahoru. Jdeme nahoru. Hopla. Tak ale už stačilo, ne? Na mě někdo střílí? A já oni střílej, dáme dole. Tam se něco děje. Tak ale co to je? Tak to moment. Jak to mám jako udělat? Tak teď jsem asi něco udělal, buď to špatně. A nebo nevím. Aha. Já jsem špatně mířil. Já jsem mířil prostě na blbost. Jo. A tady budem střílet znova. No, super. Co nám tady pomohl Jacob. Yes. There'll be more of them inside. You don't have to do this. Can't get rid of me so easily. I still need some answers. And there's no time to waste.